Hezký večer. Dnes budu odpovídat na otázku, která mi přišla v rámci kurzu Láska je tvůj zdroj, ale je natolik hezká a univerzální nebo velmi důležité téma, že jsem se rozhodla na ní odpovědět i v tomhle veřejném prostoru. Předně chci napsat, že moc obdivuji a inspiruje mě váš životní styl, to, že žijete asi větší část roku na Malorce, živíte se něčím, co vás baví, jste v tom úspěšná a paní svého času. Je k tomu zajisté potřeba odvaha a podnikatelský duch. Chci se zeptat, co dalšího myslíte, že je třeba k tomu, aby člověk nalezl skutečně svou cestu a odvahu ji jít. Tak já děkuji za tuhle otázku, protože mě inspirovala k tomu, abych se i sama zamyslela nad tím, co vlastně byly ty stavební kameny v mém životě k tomu, abych se vydala na tu cestu, kterou jsem šla. A vidím tam určitý klíčový momenty, které byly hodně určující pro to, abych se vydala na tu dráhu, kterou žiju, abych se živila jako lektorka vztahů a intimity a osobního rozvoje, abych dělala vlastně takovou, dá se říct, netradiční profesi, kterou jsem si ještě nedokázala úplně představit během doby, kdy jsem chodila na střední a vysokou školu, kdy jsem se rozhodovala pro práci, která je velmi netradiční a šla takové neprošlapané cesty. A jsem za to nesmírně vděčná, protože moje práce mi opravdu dává obrovský smysl, velmi mě naplňuje, velmi mě baví, mám obrovskou radost z toho, když vím, že můžu tím nějakým způsobem inspirovat a rozzářit životy dalších lidí. A jsem i velmi vděčná za svobodu, kterou mi moje práce dává, za to, že si ji můžu sama tvořit, protože to je element, který mě osobně velmi vyhovuje. A jo, dneska bych se popsala jako člověka, který je velmi šťastný jak na pracovní, tak na osobní úrovni, co se týká manželství, rodiny a tak dále. Ale na začátku té cesty jsem vlastně byla dívkou, která neměla úplně jasno v tom, co by si ve svém životě přála dělat. A zoufale jsem to hledala. Já si pamatuju, jak na střední a pak ještě vysoké škole jsem pořád přemýšlela, co já budu dělat. Co jednou budu dělat v tom životě. Jakou budu mít práci. Že jo? Jsem to řešila v souvislosti se střední a vysokou školou potom zejména, protože jsem se dívala tak, jako půjdu někam do práce, kde budu pracovat a tak dále. A tehdy se přede mnou rozevíraly i možnosti, že bych mohla jít pracovat někam do politické sféry, protože jsem byla sociolog, byla jsem jazykově vybavená, nebo že bych mohla dělat průzkum trhu, což hodně mých spolužáků taky dělalo, protože jsme byli naučeni, jak se dělají dotazníky, jak se vyhodnocují, jak se dělá sociální výzkum a tak dále. A já jsem věděla, že mě ani jedna z těch věcí neláká. A když jsem se pak zamýšlela, hledala jsem takový milníky, takový křižovatky v mém životě, tak jedno z nich bylo období, kdy jsem měla odejít na stáž do berlínského parlamentu. Pořád ještě jsem byla studentkou sociologie, mluvila jsem perfektně německy, měla jsem státnici z němčiny, měla jsem dobrý prospěch, splňovala jsem všechny kritéria, stipendium jsem získala. No a když na to mělo dojít a já jsem měla odjet do toho berlínského parlamentu, získala jsem to potvrzení, bylo to fakt složitý. Já jsem před asi rokem, když jsem vyklízela starý krabice, tak jsem našla takovej tlustý šanon, plný papíru, doporučení. Já jsem úplně sama byla perplex, jsem to dávno zapomněla, co všechno já jsem musela doložit a získat, doporučení od různých profesorů, doporučení z mnoha dalších míst, že jsem jako kvalifikovaná osoba pro tohle místo, abych byla jako stážistka v berlínském parlamentu. A takže se mi to povedlo získat. Úžasný úspěch, ale znáte to, že jste někdy dosáhli ve svém životě úspěchu a vlastně pro vás osobně to zas takový úspěch nebyl? Respektive jste věděli, sice jsem úspěšná, ale nejsem šťastná. No tak takhle to bylo pro mě. Takže já jsem získala to stipendium. Ohromný úspěch. Všichni mi plácali na rameno, říkali, to je skvělý, taková příležitost. No a když jsem do toho berlínského parlamentu měla odjet, tak mě se nechtělo.
Mně se mezi tím změnil osobní život. Já jsem přestala chodit s tím klukem v Berlíně, kvůli kterému jsem se tam hlavně chtěla dostat. A ten berlínský parlament pro mě byla vlastně taková příležitost, jak žít spolu. A chtěla jsem být v Praze. A chtěla jsem pořádat kurz, svůj první seminář. Aha, Vida, tak to byl můj první seminář. Tak to byl asi rok 2003 tím pádem. No, to musel být rok 2003. A chtěla jsem pořádat svůj první seminář v Horní Jelení v dubnu 2003. A to se nedalo sloučit. A já vím, jak jsem na to myslela. Jsem říkala, ne, já přece chci dělat ten seminář. Což bylo několik dní v tom půl roce. A oni mi řekli, no ale to nemůžete odjet prostě, když tady máte tu stáž, tak to byste jako nemohla. A všichni říkají, běž na tu stáž, to je skvělý prostě, takový příležitosti budeš mít, to je tak skvělá zkušenost, bla, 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 bla. No a tehdy to, co pro mě rozhodlo, bylo, že jsem do toho parlamentu měla příležitost jet a vstoupit. A já jsem se tam mohla projít. A díky kamarádovi, který tam tehdy už nějak byl, tak já jsem prostě měla možnost asi hodinu se procházet skrz tu budovu. Oni mi tam jako vlastně ukazovali, co mě čeká. A já čím díl jsem tam byla, tak tím víc jsem měla jasno v tom, že tady se necítím dobře. Tohle není můj svět. Já jsem potřebovala ten fyzický zážitek toho, že tam jsem, a to byla taková skleněná kovová budova, teď tam tak jako spěchali ty lidi oblečený v těch sáčkách. Zkrátka to nebyla moje energie, nebyl to můj, jak se říká, cup of tea, jo, čálek kávy. A já jsem to nedokázala prožít, když jsem si to jenom představovala, ale jakmile jsem tam vstoupila, tak já jsem cítila, že tohle se mnou nerezonuje a ve mně se úplně všechno svíralo. A já jsem si říkala, ne, mně tady není dobře a strávila jsem tu jednu hodinu. Já sem nebudu docházet půl roku, ani náhodou. A tahle zkušenost mi dodala tu odvahu, protože mě to bylo blbý, mě to bylo trapný. Já jsem říkala, ježiš, tak teď jsem získala to stipendium, to přece jim nemůžu napsat, že tam nepojedu. Ale tahle zkušenost, kde mi fakt nebylo dobře, tak jsem si říkala, to ne. Jasný signály mýho těla. Tak já to odřeknu. Tak jsem to odřekla, on to žádný problém nebyl, že jo, stipendium získal náhradník, já jsem zůstala v Praze. A vlastně zpětně, když se ohlížím, to byla jedna z těch křižovatek, kde já jsem se rozhodovala, půjdu do toho parlamentu, budu dělat tu kariéru, budu dělat tu prestižní pozici, na kterou jsem výborně připravená, a nebo budu dělat kurzy, jo, nějaký divný kurzy, v oblasti sexuality, vztahů, osobního rozvoje, nějaký divný jako věci. Takže já jsem si vybrala ty divné věci a no víte, sami víte, jak já jsem za to šťastná, že jsem to udělala. A opravdu, já když se na to dívám dneska, tak vidím, že já jsem tehdy tomu vesmíru řekla, hele, touhle cestou já jdu. Tady to je moje cesta a v tomhle chci podpořit. A to je tak důležitý, aby my jsme do toho světa, do toho vesmíru, začaly vysílat jasný signály. Touhle cestou já chci jít. Tomu chci dávat svoji energii, svoji pozornost. Tohle je moje cesta. A pak nám vlastně ten vesmír může začít přidávat další a další části na té naší cestě. Jo? Kdežto, když tam máme takový nejasno, když sami pořádně nevíme, jakou vlastně tou cestou bychom se chtěli vydat, když dáváme svoji pozornost a energii něčemu, co ve výsledku dělat nechceme, tak nám ale ten vesmír naservíruje víc a víc toho, co dělat nechceme. A vím, že tohle pro mě byl jeden takový milník, měla jsem kolem toho spoustu emocí, byl to proces, jo? To nebylo tak jednoduché, já jsem o tom přemýšlela dlouhý týdny, nebo já nevím, kolik prostoru jsem jako měla myslet na to, ale minimálně měsíc to byl. A zvažovala jsem to zleva, zprava, nechtěla jsem nikoho zklamat a tak dále. Ale když jsem se rozhodla, tak to ze mě sejmulo obrovský napětí. A mě se ulevilo a mě to podpořilo na mojí životní cestě. A pak ve svém životě vidím ještě jednu takovou situaci, která byla velmi, taky pro mě velmi emoční, velmi výrazná a velmi krásná a nesmírně posilující. A to bylo v roce 2001. Já jsem tehdy v létě přijela na měsíc do Japonska,
kde studoval můj ex-ex přítel, který studoval japanologii, tak on tam měl na rok stipendium a na ty letní prázdniny já jsem jela za ním. A ten rok jsme tam tak nějak spolu byli, žili jsme tam z toho jeho stipendia a já jsem se po tom měsíci měla vrátit zpátky do Prahy. On se měl přestěhovat z toho našeho společného bydlení někam už dál ke své škole, kde pak trávil následující školní rok. A já si pamatuju úplně živě, jak nastal ten den toho mýho odletu a já jsem celou noc nespala, protože jsem balila. A to celou noc znamenalo, že já jsem asi ve 3 hodiny ráno už musela jít na metro, protože dojet metrem z místa, kde jsme v Tokiu bydleli, na letiště trvalo 3 hodiny. Tokio je obrovský. Takže já jsem asi ve 3 musela vyrazit, tím pádem jsem celou noc nespala, protože jsem si balila a pak už jsem rovnou jela. A byla jsem taková rozvibrovaná. A ty 3 hodiny jsme jeli tím metrem s tím mým přítelem. Mě doprovázel. A ve mně celou tu dobu probíhalo. Já nechci odletět, já nechci odjet, já tady chci zůstat. Já jsem si tak zamilovala to Japonsko a mě se nechtělo odlítat. Ještě jsem nemusela do školy, ta začínala nějak později, to další studijní rok. A akorát jsem neměla žádný peníze a neměla jsem žádný bydlení zajištěný. Akorát. Ale věděla jsem, že jsem zažila tam jako spoustu studentek nebo Evropanek nebo Američanek, který přiletěli do toho Japonska, který se tam nějakým způsobem našli brigádu, práci, který byli schopni se tam uživit a i si vydělat. Tak jsem si říkala, to by asi šlo i pro mě, to bych si něco jako našla a bydlení bych si taky našla a neměla jsem nic. No a teď my jsme jeli tím vagónem a já jsem měla tu letenku, měla jsem všechno zbalený. Ještě jsem to řešila se svým přítelem, po cestě jsme se o tom bavili a hrozně jsme se pohádali, protože on nechtěl, abych tam zůstávala. On za mě cítil zodpovědnost a věděl, že už se mnou nebude moc bejt, že už nemáme žádný finanční prostředky a tak dále. A pamatuju si, jak i v průběhu té cesty v jednu chvíli jako nějak on vyběhl z toho jednoho vagónu, ale jel dál v druhém, takže jsme část té dlouhé cesty jeli každý sám. A pak jsem došla k té přepážce, kde jsem měla udělat check-in. A říkám, mohla bych si změnit letenku? A já jsem si myslela, že mi řeknou, že to nejde. Já jsem ještě tehdy neměla zase takové zkušenosti s lítáním a s cestováním a tak. A říkala jsem si, že to už se nedá změnit, ta letenka, když už je to takhle jako před odletem. A oni mi řekli, jo, můžete. A stalo to asi 1000 korun. A já, tak mi to změňte. Takže já místo odletu jsem si změnila datum odletu. Pamatuju si, že pak jsem to nějak vykomunikovala ještě na studijním oddělení, protože to byl rok 2001 a bylo to 11. září, kdy se zřítily ty mrakodrapy v New Yorku. A já jsem potom jako později šla k tomu zápisu a já jsem to trošku svedla i na ty mrakodrapy a že nějak něco nelítalo a tak dále. Nějak jsem to tam takhle, ty mrakodrapy si pamatuju, že v tom figurovaly. Každopádně jsem to trošku posunula ještě můj nástup na studium o nějakých pár týdnů. A zůstala jsem v tom Japonsku. A taky to nebylo jednoduchý, ale byla to jedna z nejlepších zkušeností mého života. Já si pamatuju, jak jsem si hledala ubytování a teď jsem chodila mezi těma bytama. To byly takový hnusy, teď tam běhaly ty šváby, často to nemělo ani v okno. Takový hnusný, zaplivaný pokojíky, jo. Teď já jsem fakt jako neměla ty peníze, já jsem neměla žádný zdroje, takže jsem hodně musela šetřit. Každá jízda metrem pro mě byla jako téma, protože jsem musela zaplatit těch asi 240 jenů, jestli si to dobře pamatuju. Ale nakonec jsem si našla práci, našla jsem si bydlení, dokonce jsem si vydělala v tom Japonsku, takže jsem mi odjížděla prostě s nějakýma menšíma úsporama zpátky. A já jsem v té době nejenom úplně nově poznala to Japonsko, protože z té holky, co tam byla jako na krátkou návštěvu, jsem se víc dostala do té kultury, skrz tu práci jsem to ještě víc mohla poznat, všechno ochutnat, zažít. Ale kromě toho, že jsem se tam setkala s Japonskem, tak jsem se setkala i se svojí vlastní silou. Já jsem si prostě mohla zažít, že v té pro mě nejisté situaci jsem se dokázala postavit na své nohy, dokázala jsem se uživit, dokázala jsem si najít práci, bydlení a dodalo mi to obrovskou odvahu. A tady ty dva příběhy, tyhle dvě situace z mého života mi vyskočily, když jsem četla otázku,
na začátku položenou. A myslím si, že tohle je klíčový pro každýho z nás, abychom se dokázali spojit se svojí vlastní silou, tak my potřebujeme dělat kroky do neznáma. Potřebujeme udělat ten krok anebo skok a svým způsobem mít spálený most a díky tomu ale najít v sobě další zdroje. Potřebujeme dělat věci, které jsou pro ostatní divný a nepochopitelný a nebezpečný. Jo? Nebo něco z toho, to nemusí být všechno najednou, ale něco z toho. A stát si za tím. Nedat vlastně na to, že jenom naplňujeme ty očekávání a potřeby a přání těch, co nás obklopují, když oni si to pro nás přejí s láskou. A to je to, co v našem životě pak ještě umocní, že máme najednou nový příležitosti, že máme větší sílu, že máme víc tvořivosti, že naše sny nabývají na jasnějších obrysech a pak hlavně, že se nám i plní. A já už nebudu vyprávět dál, ale můj život je plný takových okamžiků, kde já jsem si troufla udělat něco, čeho jsem se bála. A vždycky se mi to vyplatilo, vždycky mi to přineslo další dávku osobní síly, svobody a naplnění. A někdy to byly takové drobnosti, jakože drobnosti ze současného pohledu, jakože jsme si troufli vzít byt, který měl vyšší nájem, než co jsem si myslela a byla jako taková uvolněná v tom, že to jako zaplatíme. Že jsme si při cestování dovolili zaplatit dražší hotel, než jsme byli zvyklí bydlet v těch guest roomech, jakoby lacinejch. A další věci. Takže někdy je to taková jako i zdánlivá drobnost, která ale je důležitým krokem na cestě k osobní síle. Tak tohle já osobně ze své vlastní zkušenosti bych doporučila jako nástroj, jak si plnit svoje sny, jak vůbec přicházet na to, co jsou moje sny. Patří k tomu to, že vycházíme ze zóny komfortu, že jdeme vstříc situacím, které jsou i nejistý a nepohodlný, že jsme ochotní čelit tomu, že naše okolí nemusí nutně rozumět tomu, co děláme a nemusí s tím souhlasit, ale my víme, že jsme v tom věrní sami sobě, že jsme věrní tomu vnitřnímu hlasu, protože pro mě ve všech těchto situacích byl velmi silný vnitřní hlas, který říkal, udělej to takhle. A to nebyly jenom emoce na povrchu a nebyl to rozum, protože rozum by to neudělal vůbec. Ale byl to silný vnitřní hlas, který říkal tohle, běž, tohle. A pořád tam byl. Jo? Tak já vám moc přeju, aby vy jste byli v kontaktu s tím vnitřním hlasem. Taky vím, že když dlouho ten vnitřní hlas umlčujeme, tak my ho pak už jako neslyšíme. A já říkám neslyšíme, protože on ne, že by tam nebyl, ale je tak stlumený, že my už jako neslyšíme, co nám vlastně říká. A to je obrovská škoda. Nicméně, když si představíte, že on tam ve vás někde je, třeba je to úplně jako hlásek, úplně jako tenonkej, a vy si můžete představit, že jak když otočíte tím knoflíkem rádia, abyste dali zvuk víc na hlas, tak ten váš vnitřní hlas se může tímhle způsobem zesílit. A já vám moc přeju, abyste s ním byli v kontaktu, aby k vám promlouval a abyste měli dostatek sebe, důvěry ho následovat a třeba dělat i rozhodnutí a kroky, které jsou pro ostatní nepochopitelné, které jsou i pro vás nějakým způsobem nekomfortní, ale které jsou v souladu s těma hlubokýma impulzama, které jdou z vaší duše, z vašeho srdce, a který vás vedou k prožitku vlastní síly, vlastní svobody a naplnění. Tak to je moje dnešní inspirace pro vás a já bych si moc přála, aby co nejvíc lidí na téhle planetě žilo tím způsobem, kdy si zkrátka dovolíme slyšet sami sebe, svoje vnitřní potřeby a dovolíme si je žít a naplňovat, protože
tak budeme mnohem šťastnější, mnohem spokojenější, mnohem láskyplnější a budeme mít nejenom hezčí osobní život, ale budeme mít hezčí celý svět, který je plný šťastných lidí, kteří nemají potřebu o něco bojovat, někde něco dokazovat a podobně. Tak vám moc přeju, abyste na té cestě následování vnitřního hlasu zažívali co nejvíc radosti, co nejvíc štěstí a abyste žili život, který vás baví a který vám dává smysl. Pokud ty témata, o kterých mluvím, s váma rezonují, pokud je to něco, co vás oslovuje a do čeho byste se chtěli ještě víc vnořit, tak pro vás mám dva tipy. Jeden je takový, který můžete udělat hned teď a nevyžaduje od vás moc času, a druhý vyžaduje už trošku hlubší ponor, ale zase se vám odmění ještě, řekla bych, hlubší vnitřní a i pak vnější transformací. Ta první pozvánka je teď na neděli 23.5., kdy od 5 hodin pořádáme online přepis limbického otisku. Je to 4,5hodinový workshop s vedenou meditací, která je velmi hluboká a která vás inspiruje k tomu, mimo jiné, abyste i znovu objevili, prožili a rozvinuli svou tvořivost, svoje nespoutané sny a přání, a která kromě toho také léčí a narovnává vztahy v našem životě. A tak na to vás fakt ze srdce zvu. My ji teď pořádáme po velmi dlouhé době, poslední probíhala v září 2020, a stačí vám na to necelých 5 hodin internetové připojení, a abyste měli čas v neděli 23.5. od 5 hodin. Přepis limbického otisku najdete v info na mém webu denisapalečková.cz. A ta druhá pozvánka, ta tolik nespěchá, ale můžete se do ní také vnořit už teď, a to je můj kurz Jak žít své sny. A ten už má delší trvání, je to takový několika týdenní proces, ze kterého ale pak můžete čerpat celý život. A tam krok za krokem vás provádím těmi ingrediencemi, které nás podporují na naší životní cestě v tom, abychom si nejenom naplnili svoje sny, ale i to, abychom objevili, co to je, co vlastně v našem životě nám dává smysl a co nás naplňuje. Protože potkávám jak ty, kteří už mají své sny, ale neví, jak to udělat, aby se to projevilo i do té hmoty, tak ty, kteří jenom vědí, OK, to, co žiju, to není ono. To se musí změnit. Tady se něco musí změnit. Já nevím co, ale něco se musí změnit. Takže tenhle kurz, Jak žít své sny, vás provede i tím, abyste přišli na to, co to je, co a jak ve svém životě potřebujete objevit a přenastavit. Jak žít své sny, taky najdete všechno na mém webu. Je to seminář online opět, do kterého můžete vstoupit už rovnou. A navíc jako bonus, potom v lednu si můžete projít jeho obsah ještě jednou v rozšířené podobě a i v interakci se mnou a ve skupině, která bude také probíhat přes internet. A tam to má pak ještě takové zacílení, že to jsou ta novoroční přání, která si chceme ve svém životě splnit. Ale nemusíte čekat až na nový rok, protože kurz je otevřený celoročně a vy už teď z něj můžete čerpat. A pak v lednu znovu, ještě jako bonus, si celý proces do větší hloubky, ve větší šířce projít znovu i s mojí aktuální podporou. Tak, to je z mojí strany vaše nabídka pro vás, jak vás ještě víc podpořit, pokud byste se v těchto směrech chtěli rozvinout a inspirovat. Budu moc ráda, když tohle video budete sdílet a těším se zase na viděnou.